zapněte motory a připravte se na rychlou jízdu. Právě totiž začíná to úplně nejnovější dobrodružství tlapkové patroly. Malé tlapky budou muset zvýšit výkon svých turbozávodňáků, aby zachránili kamaráda a vyhráli ten největší závod v Adventure Bay. Nenechte si ujít nové pokračování tlapkové patroly. Tlapky se přiřítí do kin už 30. ledna s českým dabingem.